všichni. Tak, už se zase vidíme. Dneska si spolu připravíme něco takového netradičního. Začíná to jaro a uděláme si pampelíškovou polévku a nějaké také ty výrobky, co se dají udělat z těch pampelíšek. Pampelíškový med jsem už dělala, to už tam máte na mých videích v předešlých dílech. No a teď si uděláme takovou očistnou jarní polévku. Takže jdeme na to. Tady jsem si připravila hrnec a do hrnce si nalejeme olej slunečnicový. Necháme si ho rozehřát. Mezitím jsem si nachystala tady pampelíškový kořen. Kořen jsem si jenom oškrábala z té horní tmavé části. To stačí jenom oškrabat, protože některé kořeny jsou hodně tenké a nakrájela jsem si je na kolečka. Jak víme všichni, tak pampelišky jsou hořké. Proto doporučuji pampelišky sbírat do konce z časného jara až do konce dubna. A potom, když to nestihnete, tak stačí od polovičky října až do mrazu můžete pampelišky sbírat, už tu hořkost prostě v sobě nemají. Takže olej máme rozehřatý a dáme si kořen na rozehřatý olej a necháme si ho krásně zružovět. Opečeme a necháme zružovět. Je lepší trhat malé ty výhonky těch pampelíšek nebo jako ty kořeny, ale můžete trhat i větší. Ale že si to dělám pro sebe, tak mně stačí tady těch pár kousků, co jsem si natrhala. Nebo spíše vytáhla ze země a uděláme si z toho jarní polévku. Opražíme. Kořeny pampelíšek se nám krásně zabarvují do růžova. A zapražíme žít. Zapražili jsme si to celozrnnou moukou. Nalejeme vodu. Osolíme. Přiklopíme a od bodu varu vaříme tak 10 minut. Máme to povařené 10 minut a po 10 minutách si tam dáme pampelišky nakrajené na drobno i s tím vnitřkem žlutým. Nemusíte se toho bát. Takže i vnitřky. A vemte si spíš ty mladé listečky. Neberte tam už takové ty staré škaredé, přestarlé to už neberte, jenom takové čisté mladé. A necháme ještě 5 minut povařit. A polévku máme hotovou a můžeme si naložit. Dáme si nějakou bylinku, petrželku, já tady mám libeček, nebo můžete aj pažitku, záleží na vás, co si dáte. A můžeme polévkou si očistit organismus, je dobrá, budete milé překvapení, tak zkuste a uvidíte.
Tak komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte. A já si zase pro vás připravím něco příště. Tak se mějte hezky, ahoj.